koupil Audinu, ne? Po červenou. Nevím, ale vím, že on to prodal. To je, vole, víc než 2 litr, vole, 6 válec. To je to, že jde, vole, 8 na 100, vole. Benzín. To jsem zvědavý, vole. Kupička. Tady, když jde 90, tak takovou si kurva lehkou nohu, vole. Mám jít na dvojku, vole, že jde to, 6, vole. No, tak. Jo, ať to pořádně rovnáme, jo. Počkej, on to prohrabal tady. No. Já tady je teďka toho moc, bych chtěl pohrnout, no. Bůh nějaký a trošku to stáhne. Traktor za traktor. Hej, máme traktor, až ty vykráš ty. Co se mě zapřáhne, vole? Pevnic svobodíme na bůh, vole. Jo, pevnic svobodíme na bůh. Takhle jsem udělal ze Škodovkou. No, ze Škodovkou to bylo mnohem lepší.